Zveme vás na sobotu. 30. května. 30. května. Na Ratolestfest. Na Rašínovo nábřeží. A hořejší nábřeží. My tam hrajeme od půl šestý. Na lodi jménem tajemství. Hororový muzikál. Strašlivě strašidelná. Noc. A budete se bát. Jdeme, to je celý. Budete se bát. La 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 la, přišli jsme s tobou. La la.